Víte, co spojuje premiéry Fialu a Babiše? Tomu neuvěříte. Plánování na 30 let dopředu. Víte, že ve chvíli, kdy Fialova vláda takzvaně uzdravuje ekonomiku zvýšením daní, sousední Německo daně naopak snižuje? A víte, že většina podnikatelů očekává úpadek české ekonomiky, hovoří o ní jako o skanzenu a 5% firem chce naší zemi dokonce opustit? Pojďme na to. V uplynulých dnech představil premiér Fiala svou vizi pro Českou republiku na desítky let dopředu. Stalo se tak na konferenci podnikatelských a zaměstnavatelských svazů. Pozvali jste mě jako zahajovacího řečníka na tuto akci, která nese název Česko na křižovatce a má podtitul Vize a strategie pro dalších 30 let. A já se vám pokusím v následujících chvílích představit, jak se na toto téma dívám já. Pokud máte pocit, že jste o 30letce slyšeli už v minulosti, nemýlíte se. Na 30 let dopředu plánovala i vláda premiéra Andreje Babiše. Dnes jsme, jak jsme slíbili, předložili národní investiční plán na 30 let. Tehdy šlo o 20 000 projektů za 8 bilionů korun, včetně dostavby jaderných elektráren a rozvoje dopravní infrastruktury. Podotýkám, že v roce 2019, kdy Andrej Babiš plán investic představoval, byl deficit státního rozpočtu, víte kolik? 29 miliard korun. A nyní? Současná vláda ohlásila na příští rok schodek 252 miliard. A odborníci se shodují na tom, že Fialova vláda tak za 3 roky svého vládnutí vytvoří větší souhrnný dluh, než během 8 let vytvořily vlády, v nichž působil Andrej Babiš jako ministr financí nebo jako premiér. Ale zpět k vizi současného premiéra Fialy. Když ji premiér představoval, o konkrétních číslech nemluvil, ale nezapomněl si rýpnout do svého předchůdce. Nebojte se, já tady nehodlám vám představovat tisíce projektů, které jsme náhodně pozbírali ve všech koutech naší země. Půjde v mém případě o 6 pečlivě zvolených oblastí, kam by podle mého názoru měly všechny následující vlády napřít svoji pozornost. A to buď smazat nahromaděný dluh, anebo nasměrovat do budoucnosti maximum zdrojů. Petr Fiala chce, abychom se stali křižovatkou Evropy a patřili mezi nejúspěšnější státy světa. Jak na to? Premiér zopakoval známé politické fráze o sebevědomí efektivním státu, smysluplném vzdělávání a o investicích do infrastruktury a energetiky. Zmínil jádro, lithium, čipy a umělou inteligenci. A poznamenal, že chybí společenská shoda, jak vize naplnit. Nedokážeme se dohodnout ani na 2-3 věcech, za něž by se postavilo několik vlád po sobě. Jistě je to vina nás politiků, kteří dnes žijí od voleb k volbám, ale i médií, která fungují od jednoho negativního titulku ke druhému, nebo i podnikatelů, kteří nepřekračují horizont jedné či dvou výsledovek. Ponechme stranou, proč Petr Fiala nerozvíjel své vize o restartu Česka ve volební kampani před 2 lety. Ponechme stranou i důvodnou domněnku, že jde jen o další velkolepé plány, které zůstanou na papíře. Podívejme se ale, jak vidí současný stav strategických investic podnikatelé. Produktivní pracovní místa, která rozhodují o tom, jaká bude prosperita naší země, totiž vytvářejí právě oni. A nepotřebují k tomu vzletné fráze, ale předvídatelné prostředí a jednoduché a srozumitelné podmínky. Ovšem, pokud vím, tak slova jako deregulace nebo snižování daní ve Fialově vizi nezazněla. Právě naopak. Byrokracie bobtná, stát přeplácí úředníky, daně se budou zvyšovat a státní dluh raketově poroste. Navíc jen na úrocích za tento dluh zaplatíme skoro 100 miliard korun. Prostě ideální pětikoaliční podmínky pro investice a tvorbu pracovních míst. Myšleno ironicky. Mimochodem, víte, co v téže době oznámil německý kancléř Olaf Scholz? Zrychlení odpisů, daňové úlevy, snížení byrokracie.
A vůbec ne jako jakousi mlhavou vizi, ale jako paragrafové znění zákona, cituji, o posílení růstových příležitostí, investic a inovací, o zjednodušení daní a daňové spravedlnosti. Německým podnikatelům tak přibydou na rozvoj miliardy eur. Informace o tom, jaká opatření chystá německá vláda pod tlakem klesajících preferencí, přineseme v dalším díle, aby bylo jasno. Ovšem už nyní vidíme, že jsou zcela opačná než u nás. Vážení diváci, aby bylo jasno, teď pro vás máme jednu novinku. Pokud chcete vidět celotýdenní souhrn, aby bylo jasno jako první, pokud ho chcete vidět se zajímavými bonusy a bez reklam, odebírejte náš pořad, aby bylo jasno, na platformě Hero Hero. Těšíme se na vás a napište nám, o čem byste byli rádi, abychom vysílali.